Cali, Zahore, un chef n'est pas au patin, dose pain. Na stromečkách vysoko, ve větích mají večerníček a všechny včeličky, které už dneska lítaly, taky jdou do úlu zpátky. A ty Johanko, ty moje sluneční dcerko, taky hezky jdi spát. Dobrou noc, zavři očka. A nech si něco hezkýho zdát. La la la.